Kdo ovládá minulost, ovládá budoucnost. Kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost. Winston Smith, zaměstnanec ministerstva pravdy z Orwellovy dystopie 1984, se musel denně účastnit 2 minut nenávisti. V tomto reálném světě nám nenávist servírují 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Druhá dekáda 21. století vejde do dějin jako doba informačního chaosu a alternativních pravd. Vydal jsem se na ostrovy, na cestu, která by mi pomohla pochopit osobnost George Orwella, hrozivě přesného vizionáře temných časů. Orwell had been thinking about way the totalitarian regime worked since mid-40s at least. Totalita vyžaduje vlastně neustálé pozměňování minulosti a v dlouhodobém výhledu patrně také neochotu uvěřit v samu existenci pravdy. Kolik prstů ukazuju, Winstone? Jak můžeš přidávat?